Takže ahoj, podíváme se na dnešní horoskopy. Opakují to častokrát někdy až do omrzení. Z hlediska celkového životního skóry je důležitější rychlost než síla. Je zajímavé, kolik mužů navštěvuje fitko nebo nějakou posilovnu, nebo si dokonce kupují posilovací stroje a platí si trenéry oplývající přísliby optimálních tréninků a cpou do sebe rozličné, často až komické potravinové doplňky, aminokyseliny, bílkoviny či proteiny a někdy Někdy i steroidy podle toho, k čemu se zrovna dostanou, aby se jim zvýšil podíl svalové hmoty v těsném tričku. To vše je z hlediska celkového životního úspěchu naprosto zbytečné. Chmurnou součástí všeobecné pravdy je, že o úspěchu v životě rozhoduje náhoda a rychlost. Dnes by se o tom mohli přesvědčit nejvíce blíženci, raci, lvy, pany váhy, štíři, střelci a ryby. Je u nich vyšší pravděpodobnost, že něco zmeškají, může to být třeba vlak nebo poslední noční tramvaj či metro, což většinou zamrzí, a člověk si uvědomí, že i kdyby dokázal zdvihnout nad hlavu autobus i s delegací bojovníků za práva otilých, tak ve chvíli, kdy mu autobus i s delegací ujede, ani sebevětší fyzická síla na zhoršené kvalitě nastalé situace nic nezmění. Takže ještě jednou, právě dnes si můžete na vlastní kůži vyzkoušet, že z praktického hlediska je rychlost důležitější než síla. Dnes by nebylo dobré prošvihnout žádný termín nebo domluvenou schůzku, protože by to mohlo mít daleko horší následky, než kdyby se so to stalo kdykoliv jindy. Opět mluvím o kvalitě času. Nemusíte si tolik dávat pozor na to, co a jak děláte, ale kdy to děláte, kdy se do toho pustíte a kdy to má být hotovo. Uděláte-li to samé ve čtvrtek, to je dnes, nebo v pátek, to je zítra, dosáhnete dvou naprosto odlišných výsledků. Všechno je otázka konstelací a celkového situačního a někdy i více méně akčního až konspiračního naladění všech souvisejících sil. Brania je nepropásněte příležitost někomu důležitému zavolat, mělo by to být kolem 14. až 15. hodiny. Kozorozi a vodnáři dnes to bude chtít odstřihnout se od někoho nebo odstřihnout někoho od vás, kdo pouze zvyšuje entropii, to je zmatek v komunikačních kanálech, s velkou pravděpodobností se ve vaší blízkosti zviditelní osoba, která se vás snaží připravit o čas. Jinými slovy, je pro zdravý vývoj vaší budoucnosti naprosto zbytečná. Je to takový ten typ polednice, jak se o nich občas zmiňuji, vyleze od někud. V poledne, krátce po obědě se staví na kus řeči a potom zdržuje celé odpoledne až do večera. A vy nevíte, jak se jí zbavit. Takže mějte se hezky a zítra zase ahoj.